Čusbus Omnibus, jsou tady další komiksové bubliny a už třetí díl znovu zrození Lennyho Q&A. Ano, jenom jsme se znovu zrodili, tak už to trošku umírá, ale tak to nevadí. Dotazů přišlo hodně, takže tady mám svůj věrný mobil, z kterého je budu číst. Nemám tady teďka žádný pití, Kofola se furt neozvala se sponsoringem. Špatný. Pojďme na to. Ahoj, poradil bys mi, od jakého booku číst Avengers? Nevadí mi angličtina a retro nechci. Jedna možnost je naskočit na tu aktuální řadu, která teďka vychází, tu budou vydávat v češtině i krváci, jinak zkus New Avengers od Briana Michaela Bendise, ty jsou super a je to navázané na všechny pak ty velké události jako občanská válka, tajná invaze, podle mě skvělý nástupní bod. Akorát tam teda nemáš filmový postavy, máš tam Spidermana, Wolverina, Luka Cage a tyhle ty. Ze začátku tam je Iron Man s Kapitánem Amerikou a oni pak jako budou rychle pryč. Kde nakupuješ komiksy? Na Book Depository, případně normálně v knihkupectví. Já nemám moc rád e-shopy, protože jsem cimprlich na stav a potřebuji se na to jako vždycky podívat, jestli to nemá někde drblej rožek a takhle. Teďka jako jediný, co mám pravidelně, takže mě chodí teda předplatný DC kompletu. Oblíbené videohry. Crash, Spyro, Sonic, já mám rád skákačky. Nejlepší komik s Batmanem. Dlouhý Halloween, první Sovy. Asi tyhle ty mám hrozně rád. Kvíču, vynechal jsem Secret Invasion Omnibus. Mám ten event v hardcoveru a New Avengers run kompletně taky. Moje otázka míří na Mighty Avengers, vím, že vycházeli souběžně s New Avengers. Jak moc to souvisí, přijdu o něco, pokud si přečtu jenom ty knížky, co mám bez Mighty Avengers. Tak, to se dostáváme k Bendisově éře. Myslím si, že o nic nepřijdeš a že to bude fungovat samostatně. Mighty Avengers byl tým, který vznikl po občanské válce, kde se to že rozštěpilo. Neregistrovaní hrdinové jako Spider-Man, Luke Cage, Ronin zůstali v New Avengerech. V Mighty dal dohromady právě Tony Stark s Miss Marvel, byla tam třeba Wasp, Ares, Sentry, řeší nějaký svoje dobrodružství, jsou tam docela jako dobrý superhrdinský komiksy, kdy myslím v prvním Buku se řeší Ultron, pak je tam nějaká invaze symbiontů, potom se tam Tony Stark dostane se Sentrym do minulosti, takže ty příběhy jsou zábavný, určitě bych ti doporučoval si to OHCčku sehnat, ale myslím, že takhle o nic nepřijdeš. Jo, trošku více tam pak rozvíjí věci před tou tajnou invazí, jo, kdo je skrál, kdo není skrál, ale to už že jo, asi víš. Na jakou ohlášenou knihu v rámci 2019 se těšíš anebo máš hype? No, moc se asi netěším na nic. Jako já, co jsem koukal na to, co má Marvel vydat za omnibusy, tak už jde vidět, že to nejlepší je tady za mnou a začnou vycházet spíš takový výškrapky. Takže jako chci si nazbírat Konany, který teďka vychází, protože přišla práva pod Marvel. Chci určitě Spider-Mana od Stracinskýho, ale mám ho kompletně česky jako v paperbackích, takže to nějak nehoří. Těším se na starýho Amazing Spider-Mana od Conveye, ale asi že jako tam není žádný omnibus, který bych jako musel objednávat hnedka jako v den, co vyjde. A z českých věcí se strašně těším na Essex County a těším se na Ghost World, příznačný svět od Tristera, které teďka na crowdfundingu, na Hit-Hitu, takže si ho běžte objednat, to je jako vlastně komiksová daria. Nejlepší úlovek z roku 2018, sleva out of print, něco takového. No, to je dobrá otázka, ale já si fakt jako nepamatuju, co jsem kupoval loni. Si myslím, že všechny ty velrybky, jako co jsem zhánil, tak jsem je sehnal 2017. Nevím, jestli něco z toho bylo loni, ale asi ne. Já jsem teďka už taková jako relativně konzerva, že všechny ty věci mám a že se mě nechce utrácet za ty drahý vyprodaný věci. Jako jediný, po čem tak pokukuju, co je omnibus prvních tajných válek. Ale vzhledem k tomu, že je mám jak v UKKčku, tak v tom malém omnibusu od BBR, tak se mě za ně úplně nechcou dávat ty velký prachy. Já nevím, jako asi když si pustíš starý Hauly, tak tam možná něco takového bude, ale nevybavuju si, že bych snipnul něco skvělého. Počkej, jo, možná tohleto. Já nevím, jestli to bylo 2018, možná ne. Ale Silver Surfer Omnibus, velrybka, která se prodává za x tisíc, tak já jsem ji koupil za nějaký litr, nebo za hrozně málo, jako z amerického Amazonu, pak se prodražila, protože tam bylo poštovní a clo. Ale stejně jsem tady toho, nechci říct krasavca, protože je relativně domlácený, ale toho surfera jsem sehnal docela jako levně. Tak to byla velrybka, ale jinak myslím, že nic, ani jsem nebyl na žádném zahraničním konu, kde bych takhle něco našel a přes eBay nerad nakupuju. Za třetí, nejlepší zahraniční komiksy, který zčetl v roce 2018.
No kdybych si to pamatoval. Ideálně všichni sledujte mě na Goodreads, jako link by měl být v popisku videa a tam já vždycky hodnotím všechno, co přečtu, takže se můžete jako okamžitě zjistit, jak se mě která knížka líbila. Dávám tam i zahraniční věci, o kterých v Googlinách jako často nemluvím, myslím, že se tam dají jako rozjet statistiky, že uvidíte prostě věci, co jsem četl v roce 2018, rozřazený podle hvězdiček. Bohužel mobilní apka je dost příšerná, takže jsem tady měl teďka takový sáhodlouhý monolog, jak si to tady budu hledat, pak jsem zjistil, že tam najdu kulový, takže jsem si musel otevřít desktop. Když tak jako koukám na věci, kterým jsem dal 5 hvězdiček, pokud se mě to načte, tak jsou to Library edice Dona Rosie, kdy vyšla 9.10. jeho strýčka z Krblíka a tam už je jako vykreslený, tam je v mistrovský formě, ty příběhy jsou silný, jako čiší z nich emoce. Jo, a i když to jsou kačery, tak to jsou prostě příběhy cílený na dospěláky a fakt jsem si je mrtě užil, takže jak 9, tak 10 jsem napálil 5. Pak tady mám I Kill Giants od Joea Kellyho, což se mi strašně líbilo, takový jako příběh o dospívání, o ztrátě. Jako vím, že jsem to četl relativně jako v depresi, takže ten příběh na mě působil trošku víc, než by měl, ale hodně jsem si ho užil. Pak tady mám, teda není zahraniční jako čtení, ale Supermana od Marka Wadea, který vyšel v DC komiksovém kompletu, to jsem fakt jako nečekal, že mě Origin Supermana úplně rozseká, ten byl skvělý, výborná práce s postavou, tam jde vidět, že prostě Wade tomu Supermanu rozumí a ví, jak ho má psát. Co tu máme dál? Despicable Deadpool, to byl vlastně dojezd toho Deadpoola od Dagna, který byl takový OK, jeho závěr byl teda naprosto příšerný, to byl jako novej One More Day. Překvapivě nikdo na něho jako nenadával na internetu, to mě šokovalo, přitom byl úplně jako strašný. Ale druhý book Despicable Deadpoola jménem Bucket List je takový správně jako depresivní a já mám rád, že Deadpool depresivní, takže tam musí prostě zabíjet lidi, aby zachránil svoji dceru. Jsou tam docela jako hezký dojemný scény. Milese Moralese jsem začal číst od Bendise, což byla kvalitní série, když má svoje chyby, tak byla fajn, ten jeho omnibus je kvalitní. A Echoes od Joshua Fialkova, což mi doporučoval ty kamarád David Novotný, tak to byl výborný komiksový horor. Jak většinou říkám, že na mě jako horor v komiksu nefunguje, tak tohle se fakt povedlo, je to černobílý, má to takovou jako znepokojivou kresbu. Zápletka je skvělá, jako výtečná jednohubka. Tak, jdeme dál. Max Pavelka. Ahoj Lenny, mám pár otázek. Co říkáš na to, že krváci vydají 16.2, Old Man Logana a Astonishing X-meny? No, překvapilo mě, že jako vydají všechny ty 4 věci v jeden rok. Čekal jsem, že budou opatrní a že jako vydají jednu knížku a budou testovat, jaký o ní bude vlastně zájem. Jako takhle, 16.2 dává smysl, protože to je Neil Gaiman a Neil Gaiman prodává. Old Man Logan dává smysl, protože si myslím, že na něho budou chtít navázat tou sérií od Lemira a ta prostě nejde vydat, pokud by tady nebyl původní Old Man Logan. A Astonishing X-meny, tam nevím, tam mě to fakt jako dost překvapilo, že do toho půjdou, protože 2 knížky už vyšly v UKKáčku. A tam je to, že jo, srdcovka Jirky Pavlovskýho, jo, ten furt říká, že jako miluje Josefa Vídna, že tuhle tu sérii prostě adoruje všema 10, ona je fakt jako hodně kvalitní. Takže ji chtějí dovydávat celou a není dlouhá, má jenom 4 knížky. Takže jako překvapilo mě to, je to fajn, že komplety úplně jako neodkrouhly tyhle ty série. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat, jak se to bude prodávat. Myslím, že teda 16.2 jako bude fungovat určitě. U těch X-menů uvidíme. Tak, Whenever, So Ever. Četl jsi někdy Útok titánů, případně chystáš nějaký druh videa o manze? Na videa na mangu nechystám, Útok titánů jsem četl asi 3 nebo 4 knížky, půjčil jsem si to v knihovně, byla to příšerná sračka, fakt jako odpad jednohvězdičkový, hnusně nakreslený, na celou manga knížku roztáhlý to, co by dali amici do jednoho sešitu, jako vůbec nechápu, jak to může být tak populární, přišlo mi to úplně jako debilní. Je to nějaký pátek, co u nás vycházeli sešity se Spider-Manem, ale dodnes si pamatuju číslo s Venomem, kde na konci Jameson přistupuje k bezvládnému Spider-Manovi a chystá se ho odmaskovat. Tím komik skončí, další číslo začíná jinde s jiným příběhem. Na netu jsem našel, že to je Peter Parker Spider-Man 10, druhá série, ale nikde není pokračování. Má tenhle cliffhanger nějaké rozuzlení? Bohužel nemá. Nikde už se na to nějak nikdo moc neodkazoval, je jasný, že Jameson Spider-Manovou identitu neodhalil, prostě to byly ty 90, kde v Marvelu fakt nevěděli, co se Spider-Manem dělat. A to měli krváci fakt jako pech, že v době, kdy tady začali vydávat toho
toho Spidermana v sešitech, tak tam fakt jako nebyly dobrý příběhy. Tak, v Superior Spider-Manovi se Otto Octavius zamiluje do Anny Marie Marconi. Poté, co Peter získá zpět svoje tělo, jak pokračoval vztah. No, úplně si nepamatuju detaily, ale ve chvíli, kdy se jakoby vrátili, nebo kdy se vrátil Peter Parker, tak jí vysvětlil, co se děje, protože on tu holku neznal, nebyl do ní nějak zamilovaný, ona milovala Octavia. Ona to teda jako vzala relativně v dobrým, furt pracovala v Parker Industries, fungovala jako takovýto krytí, že když vypukl průser, tak vymýšlela výmluvy, aby se mohl Parker zamaskovat za Spidermana. A pak nějak jako se z té série vytratila, úplně nevím, co se s ní přesně stalo, si to nepamatuju. Nevím, jestli když je teďka vychází Superior Octopus, jestli se tam nějak objeví, asi by to dávalo smysl, ale jako její románek s Petrem nepokračoval. Hrál si Lego Marvel Super Heroes, hrál jsem jedničku, ta mě bavila hodně. Který Spider-Manův oblek se ti nejvíc líbí ve hře Marvel's Spider-Man? No, to si už nepamatuju, protože jsem to hrál dávno. Jsem střídal různý obleky, já mám rád Iron Spidera, to je ten oblek, který v občanské válce vyrobil Stark Spider-Manovi. Líbil se mě i ten defaultní s tím bílým pavoukem, líbil se mě ten komiksovej. Tam je hromada jako hezkých obleků. Co říkáš na Kun and Friends ze seriálu South Park? Vím, že nemají super schopnosti, ale co si myslíš o těch postavách? Ale já jsem velký fan South Parku. Celý Kun and Friends je dělaný, že jo, jako parodie na ty superhrdinský týmovky a takhle, a ty postavy jsou vymyšlený jako geniálně, jo. Prostě superhrdinové, na který si můžou hrát desetiletý děti, takže si přivážeš na záda draka a seš Kite Man, nebo jak to bylo. Jako správně absurdní tím South Parkovským způsobem, takže dobrý. Je Rocket Raccoon opravdu jediný svého druhu? Mám pocit, že jo. Ale je možný, že nějaký scénarista napsal příběh, který to vyvrací. Četl jsi někdy komiks s Terminátorem? Četl jsem ty omnibusy, co vyšly česky u BB Artu, ale už si to prd pamatuju. Myslím, že to byl takový jako zapomenutelný průměr. Jak dlouho vydrží Spider-Manovy pavučiny? Je to opravdu tak, že se po 2 hodinách rozpustí? Zase asi záleží, jak si to píše který scénarista, ale mělo by platit, že to vydrží nějaký ty 2 hodiny. No. Ale určitě najdeš příběhy, kde vydrží míň, určitě najdeš příběhy, kde vydrží víc. Lehce herní, četl si komiks ke hře Outlast, nečetl, ani mě ta hra nic neříká. Tak, Žežník, četl si tu knížku Wonder Woman, která je ze stejné série jako Batman Náměsíčnice, jelikož jsem teďka půl roku nic nečetl od Marvelu, chtěl bych se k tomu vrátit a proto se ptám, je teďka něco hodně dobrého, co v zahraničí vychází. Aha, to jsou 2 otázky a nejsou očíslovaný. Tak, Wonder Woman jsem nečetl, co tak jako sleduju komunitu knižních blogerek, tak ta z Batmana Náměsíčnice, kterýho já jsem tady zdrbal, tak ta z toho uchcává, jak je to úžasný a skvělý. Wonder Woman spíš drbou, že není moc dobrá, takže od té dávám úplně ruce pryč. A teďka vychází i Catwoman od Máslové a ta má být prý taky jako úplně úžasná, skvělá a tutuňuňu. Ale to se jako docela bojím, asi do ní nepůjdu. U Marvelu já úplně nesleduju, co vychází z těch současných řad, nebo sleduju to, ale nečtu to, či čekám, až toho bude víc. Úplně OK jsou Spider-Manovský řady, ale říkám OK. Zajímavý je Venom, zajímavý je Immortal Hulk, zajímavý je Black Bolt. Furt opakuju to stejný, protože jsem nic jiného od těch minulých Q&A nečetl, že jo? Vychází momentálně u DCčka i něco jiného než Rebirth a Black Label? Si myslím, že jo. A si myslím, že Rebirth už není Rebirth, že už se nějak přejmenoval na DC Universe nebo něco takového. Možná kecám. Nesleduju vůbec DCčko, jako. Myslíš, že bych mohl napsat knížku o nějakém hrdinovi například z DCčka? Myslíš, že bych mohl sehnat povolení na použití těch postav, nebo je to nemožná věc? No nemožná věc to není, ale abys to mohl udělat, musíš si koupit práva a ty práva budou hodně, hodně drahý. Nechceš poslat Harley z Rebirthu druhý bůh jako opožděný dárek k Vánocům? Děkuji za nabídku dárečku, ale nechci. Jako já mám tu Harley Quinn z Rebirthu v Deluxce, ani tu Deluxku nechci a chtěl bych ji prodat. Nebaví mě Harley Quinnová. Takže spíš to dej někomu jinému a udělej mu radost, třeba ho dostaň ke komiksu, byť teda OK, asi Harley Quinnová nebude ten ideální knížka na to, abys někoho dostal ke komiksu, ale víš, jak to myslím. A jo, dárek Vánocům, to jde vidět, jak máme hezky opožděný Q&A. Četl jsi Transformers komiksy?
Četl jsem jenom tu minisérii, kterou vydával Marvel, kde se objevil i Spider-Man, která vycházela česky od Semiku, ta mě docela bavila, ale jinak jako Transformeři, já jsem na nich nevyrůstal, nemám k téhletý značce žádnej nostalgický vztah a prostě roboti, co se mění na auta, mi přijdou hrozně pitomí a nepotřebuji to sledovat, jo? Ani jsem jako nebyl na Bumblebeam, ani jsem neviděl všechny filmy. Prostě to je přesně ta značka, pokud k ní nemám nostalgii, tak na ní koukám a ťukám si na hlavu. Jako tím jako neříkám, že to je špatný, že jo? Já vím, že fanoušci Transformerů strašně pochvalují tu sérii od IDW, ale jako já to nikdy nemíním číst. Přemýšlím, že bych si pořídil nějaké komiksy s Hawkeyem, jaké příběhy by si mi doporučil, spíš něco modernějšího než retro. No česky, jestli můžeš koupit jedině retro, toho Hawkeye z nejmocnějších hrdinů Marvelu, kde je jeho první minisérie od Greenwalda, která je výborná. Výborná takhle. Mě psali lidi, nebo jsem četl na Comics, kde byl nějaký jako komentáře, hele, Lenny furt opěvuje Hawkeye, já jsem si to koupil a to není žádná pecka, to je úplně normální komiks. Jo? Hele, tam rozhodně nečekejte nic jako Old Man Logan, nečekejte druhý Watchmeny, je to úplně jako tuctovej superhrdinský příběh, ale jako se skvěle pracuje s charakterem a podle mě z toho Hawkeye vymáčkne úplný maximum. Jo? A je to všechno, co jako od Hawkeyeovy minisérie chcete. To tam je. Jo, proč je někdo jenom s Lukem a šípem v Avengers, jak si vypořádává problémy, řeší tam prostě svoji nějakou vnitřní hrdost, ta knížka perfektně funguje v téhleté rovině. Ale není to jako žádnej zásadní komiks. A moderní věc, zkus Hawkeye od Matta Fractiona s Davidem Achou, ten je skvělej. Ale už je to trošku náročnější čtení z hlediska komiksové gramotnosti. Že ten Acha to dělá takový hodně artový, nebo má takovou specifickou minimalistickou kresbu. Je tam třeba jedno číslo, které je čistě vyprávěný z pohledu psa, je tam jedno číslo čistě ve znakovém jazyce, takže se tam musí hodně už jako vědět, jak ten komiks číst takhle. Ahoj, první dotaz. Nevíš, jak je to s tou první knížkou ze Znovuzrození za stovku? Nevíš, jak se to rozuzlí, případně kdy bude konec Znovuzrození a bude vyřešená ta krádež času? Moc jsem to nepochopil, vím, že ve Flashovi. No, ono jako DCčko naštvalo hrozně moc lidí, protože ty záhady, které předestřelo v tom úvodním sešitku, moc neřeší. Jo, ta krádež času a ten Dr. Manhattan, to se řeší v sérii Doomsday Clock, která furt jako vychází asi tempem jeden sešit za 2 měsíce. Už se fakt vleče asi přes rok. Tam se postaví z DCčka potkají s Watchmeny a vyřeší se tam ten Dr. Manhattan nějak. A pak třeba, když tam Batman zjistil, že jsou tři Jokerové, nebo kolik jich bylo, tak to se zatím jako řešit nezačalo. Jo, takže dost lidí na tohle prskalo. A ve Flashovi bude jenom crossover placka, kde Batman s Flashem právě řeší ten komediantův smajlík, ale to ten děj nijak jako neposune a spíš se to vrací k starému Flashpointu. Jo. Pokud si nečetl Flashpoint, tak ten tu knížku podle mě nemá šanci pochopit. Tak, druhý dotaz. Proč vydali ve Znovuzrození jako první Wonder Woman poměrně zamotaný komiks a pak vydali jako druhý její počátek? No, protože v Americe to vycházelo tak, že v lichých sešitech byl jeden příběh, v sudých sešitech byl druhý příběh a vzájemně se ovlivňovali. Jo? Třeba tam byl nějaký ten strom, který byl jak v tom příběhu z minulosti, tak v tom příběhu ze současnosti a prostě působilo to na sebe. No, tohle jako nefunguje ve chvíli, kdy to vydáš v knížkách a je v tom divný pořadí, no. Třetí dotaz. Nedávno jsem četl ze Znovuzrození série Batman, takový to já jsem Gotham. A docela mi to Batmana znechutilo. Četl jsi to popřípadě, jaký máš na to názor? No já jsem to taky četl, nějaký 4 booky Batmana od Toma Kinga, mě to nebaví. Mě prostě strašně nesedí styl, jakým Tom King píše. On toho Batmana dělá takovýho hodně jako emo-psychologickýho. A nelíbí se mi prostě to směřování té postavy, nelíbí se mi ty jeho myšlenkový pochody. Ten prostě King není pro mě. Jo, jako on píše takovýma těma artovýma metodama. Vždycky, když čtu komiks od Toma Kinga, tak vždycky vidím nějakou práci s tím médiem, která by tam vůbec nemusela být, která tomu příběhu nepomáhá, ale je tam, protože on je Tom King a on je ten pán. Nebo tak na mě aspoň působí, jako, že se vždycky snaží hrát na něco, co kolikrát není. Ale jako lidi mu to žerou, proč ne? Jako... Jak na tom bylo komiksové Česko například v 80. Vycházely u nás nějaké přeložené komiksy z Ameriky, nebo jsme byli na suchu? Hele, americký komiksy tady za komunismu rozhodně nevycházely. Jako sem tam se v nějaké té sedmičce pionýrů nebo v takových časopisech třeba objevil nějaký komiks od Disneyho. Ale málo, jako pravidelně jsme měli 4 lístek, měli jsme komiksy v ABčku, sem tam pak po těch různých časopisech. Možná, jestli něco dělal Kaja Saudek, tím se nejsem jistý, jestli to byly 70. nebo 80.
Sucho to nebylo, ale byla to docela bída. Jo, jako pokud tě to zajímá, tak bych tě odkázal na spíš knížky, které mapují tady tu historii československého komiksu, je jich hodně. Nejlepší je asi taková ta od Tomáše Prokupka, Pavla Kořínka a ještě někoho. Akorát je teda hrozně drahá, že myslím stojí nějaký 2 litry nebo kolik. Ta dvousasková. Což je problém tady těch knížek, že když vyjde tohleto, když vyjde monografie Punti, jak z toho dělají prostě strašně luxusní zboží. A není šance, aby se k tomu dostal běžný smrtelník, ale je to prostě pro fančmekry, což mě třeba dlouhodobě vadí tady tenhle ten směr. Tak, to bylo všechno od Ondry. Ivax TV, chtěl jsem se zeptat, kterého Robina měl Batman dřív, Jasona Todda nebo Dicka Graysona. První Robin byl Dick Grayson. Názor na Spidermana, kterého vydá krev. Úplně OK. Spíš průměrnější superhrdinský zápletky, hezká práce s postavou, s charakterem, s tím civilním životem Petera Parkera. Spíš než ty příběhy mě baví ty témata, který se v tom řeší. Jo, úplně OK, Spider-Man. Nic, z čeho bych jako uchcával nadšením, ale je to dobrý. Kolko knížek ještě vyjde s Deadpoolem od krve? Hrozně, hrozně moc. Respektive takhle, ona teďka dojíždí ta série od Dagna s Posnem. Tam už bude asi jenom jedna nebo dvě knížky do konce, ale pokračuje to. Pokračuje to pak jenom Dagnem a ten jich má hrozně moc. Tam je vlastně celá jeho série Deadpool a potom Despicable Deadpool. Může být kolik? 10 knížek, 12 knížek, nevím. Ahoj Lenny, nerad bych neuctil Stana Leeho, ale dá se někde zjistit, kolik opravdu vymyslel postav, hledal jsem to a bohužel jsem nic nenašel. Je mi jasné, že všechny postavy z Marvelu nevymyslel. No, nevím, hledej, jako, myslím, že by to mělo jít určitě vygooglit. Wikipedia, jako anglická Wikipedia bývá na komiksové informace úplně super, takže tam by to třeba mohlo být. Ale on fakt jako vymyslel většinu těch věcí v Marvelu. Jo, samozřejmě nutno říct, že nejenom on, ale vždycky jako s kreslířem. Často tu postavu třeba i víc definoval kreslíř, ale to jsou tahanice, do kterých se úplně nevidí. Tady z těch klasických hrdinů, který mají filmy, tak jedinýho, který ho neudělal, je Kapitán Amerika. Ten vznikl, že jo, ve Zlatém věku. Ale jinak Spider-Man, Thor, Iron Man, Hulk, Fantastic Four, to je všechno jeho. Jo. Lubomír Duško říká, že je super, že mám rád Orwella. Jo, Orwell je skvělej. Doporučil bys mi Sandmana od Gaimana v češtině nebo v angličtině, případně v jakém formátu, ptá se Filip Kadleček. Sandmana bych ti určitě doporučil, je to skvělá fantasy série. A formát asi záleží na tvé preferenci, že jo? Česky to máš jenom v paperbackích s výborným překladem Viktora Janíše. Anglicky jsou super třeba v omnibusy, kde celý Sandman vyšel ve dvou jako velkých tlustých knížkách. Ještě ten papír je v také jako černé barvě, takže to vypadá krásně v knihovně. Ale je i absolutní edice, jako Sandman vychází furt nějak. Máš nějaký oblíbený komiks od Bendise? Ale ono to může vypadat, že já na Bendy se poslední dobou jenom nadávám, jo? Protože on jako v letech zhruba 2012, 2015 začal psát hrozný jako pitominy. Ale předtím byl Bendy skvělý, jo? Jeho Ultimate Spider-Man, Daredevil, jeho Avengers, teda New Avengers, to jsou fakt jako boží řady a i Powers od něho mám hrozně rád. Jo, jako Bendy patří mezi moje nejoblíbenější autory. Jenom jeho vývoj mi úplně nesedí. Který z těch omnibusů má nejvíce stránek? To bude asi Infinity War, Infinity Crisis od DCčka, ta je hrozně tlustá. Čtou se ti omnibusy nad 1000 stránek dobře, čtou se blbě. Četl jsi Seven Soldiers of Victory, pokud ano, jaký na to máš názor? Nečetl, je to jeden z omnibusů na mém wishlistu, ale zatím jsem se k tomu nedokopal. Máš nějakou Vibranium Adamantium kolekci? Nemám, přijde mi to jako nesmysl, tam jenom platí za to, že dostaneš úplně náhodně vybraný příběhy ve velkém formátu. Jako nemá to pro mě žádnou hodnotu. Máš nějakou oblíbenou věc s Flashem? Asi Flashpoint. Čusbus omnibus, doporučil by si mi nějaký komiks s Talosem a Monikou Ramba? A nikdo viděl film. Hele, zklamu tě. Talos je v komiksech absolutně minoritní postava, který skoro nikde nevystupuje. Stejně tak Monika Ramba. Ta jako měla asi nejsvětlejší okamžiky v době, kdy vedla Avengers. Už nevím, kdo to psal. Jestli to byl Roger Stern, nejsem si jistý. Ale nikdy to nebyla Ačko. Ačková postava a nevím. Jako ta postava je fakt jako dost obskurní Bčko, jo. Dneska se objevuje akorát v týmovkách, kde spíš hraje druhý housle, byla třeba docela fajn v
Ultimates, který začaly vycházet po Secret Wars z roku 2015, ale tam jako to bylo spíš o těch vesmírných událostech a o tom, co oni tam řešili, než o těch postavách. Jo. Takže asi starý Avengers, ale jako žádná sláva to úplně není. Tak, Vojta Fischer, jaké nové komiksy od krve bys doporučil? No potěš, já se toho teďka dost jako moc nečetl, protože zvolňuji s natáčením, tak mě nechodí recenzáky, já tak úplně jako nesleduju, co ty krváci vydávají, nebo jako sleduju, ale nečtu to. Dělal jsem doporučení na superhrdinský věci, že jo, tam jako jednoznačně Thanose, fajn je Sunstone, ale třeba vydávají Requiem od Pata Millsa, to vůbec nevím, jaký je, a vydávají spoustu dalších věcí, které vůbec nevím, jaký jsou. A nesleduju jejich edičák, abych ti tady o tom popovídal, to je spíš tak téma na stream. Takže bohužel jako asi není teďka tak nic od krve, co bych ti jako ze současných novinek doporučil, protože jsem to nečetl. Koukáš se na nějaké seriály, popřípadně doporučil bys mi nějaký. Nekoukám na seriály, sorry. Četl jsi nějakou knížku s žánrem lit RPG? Nečetl. Jaké komiksy s X-meny bys mi doporučil, klidně i anglické? Starý Uncanny X-meny od Claremonta. To je všechno, díky za odpověď, díky, že koukáš, díky, že se ptáš. Ahoj, jo, John Wick, ahoj, je Damien součástí kánonu s Batmanem a je teďka jeho Robinem. Ano, Damien Wayne je kánon. A jestli je teďka jeho Robin, myslím si, že není. Počkej, blbost. Je to Robin, byl v Super Sons. Ono je problém, že jako jak jsou je těch x různých batmanovských sérií, tak v každé je nějaká postava. Třeba v Detective Comicsu není, Damien je v těch Titans, ne, který vede, nebo Teen Titans, v nějakých Titánech je prostě, a byl v Super Sun. Takže jo, je tam jako Robin, ale netuším zrovna v kterých řadách, protože nesleduju DCčko. Ahoj, nedávno jsem koukal na tvůj starší halu, kde si koupil z tý Omnibus. Četl si je všechny. Dobrý vtip, nečetl. A jaký byli zombíci z Marvelu, tak ty jsem přesně nečetl. Ty mám zabalený a asi zabalený zůstanou, protože to je zrovna jeden z těch Omnibusů, který nemají úplně dobře udělanou vazbu a já se ho bojím rozdělat, protože se mě aby se mě nerozpadl. Jak se jmenuješ na Instagramu? Lenny Rhodes, najdeš vždycky jako link na Instagram v popisku každého videa. A je na závěrečný obrazovce, takže tam mě určitě najdeš. Daniel Jantulík říká, že Death of Wolverine je fajn. Ne, Death of Wolverine není fajn. Přečti si to znovu. Víš, že vyjde animovaná filmová adaptace dlouhýho Halloweenu, těšíš se na to? Ne, mě to úplně ukradený. Ten příběh je skvělý v komiksu, nevím, proč bych se na něho měl dívat v animáku. Četl jsi nějaký komiks se Shazamem mimo Justice League? Asi nečetl, čověče. Ahoj, Lenny, jak se ti líbil Spider-Man na PlayStation 4? Líbil se mně. Byla to moc fajn hra, skvělý skákání po New Yorku, skvělá grafika, ale jak se čekalo, že to bude nějaký obrovský game changer a nějaká revoluce v tom superhrdinském žánru, tak to byl takový jako další Batman Arkham, co si budeme povídat. Ale líbilo se mi to. Myslíš si, že v Avengers Endgame bude taky Quantum Realm jako v Ant-Manovi a Wasp? Bude. Že vzhledem k tomu, že v ní uvízl Ant-Man, tak ho musí nějak dostat ven. Ahoj, Lenny, četl si nějaký minisérie z nových Secret Wars a pokud jo, mohl bys nějaký doporučit? Ptá se Petr Poupě. Čet se mi hodně, ale čet se mi dávno a už si to předpamatuju. Tam byly super Civil War, líbily se mi ty Avengers vs. X-Men, což je blbina s kresbou skutýho Younga, líbil se mi ten, ne Bob, ten agent Hydry, nevím jak se jmenoval, no a už se nepamatuju, co tam vycházelo, že jo. Thor od Arona nebyly špatní, Spider-Man Renew Your Vows byl v pohodě, jsem furt čekal, že to vydají jako Omnibus a nevydali to, potvoráci. A už si to nepamatuju. Bych se musel podívat na seznam někde. Ale jako nejvíce mi líbila Civil War od Soula. Jaký ze speedstrů ti přijde nejsympatičtější? Hele, já je skoro neznám, takže nemám jako názor na většinu z nich. Já znám toho hlavního Flashe, Barryho a tím to tak jako končí. Plus pak, že jo, Wallyho Vesta, který mu teďka jako sekunduje. Ahoj, Lenny, chtěl bych se zeptat, proč je Rebirth v originále tenčí než v češtině, nebo se mi to zdá? Nedokážu to posoudit, ale bude to asi kvalitou papíru, jako obsahově je to stejný. Jaký byl můj první komik, kvůli kterému jsem začal sbírat komiksy? To asi není žádný konkrétní číslo, ale já jsem to začal sbírat na základě kačerů Donaldů, který se mě jako občas mě je kupovali rodiče, mě to strašně bavilo, četl jsem je furt dokola.
takže jsem logicky chtěl víc příběhů s kačerama, tak jsem začal po antikvariátech jako kupovat starý čísla a tak nějak jako začalo moje sběratelství. Jakou postavu ze Star Wars máš nejraději? Dartha Vadera, jsem trapnej, ale Vader je prostě cool. Tony Tajovský, super, díky za odpověď, Lenny s tím Daredevilem, tak to bude to, o čem jsi mluvil, nějak jsem dospěl k názoru, že je toho víc. Už se nepamatuju, na co jsem odpovídal, ale super, že máš jasno. Tak, Honza Hurta, já jsem si chtěl z NHM koupit Runaways, protože mě bavil seriál a Avengers Academy mě moc nezaujala. Černý puntík, kámo, černý puntík. Co ti přijde lepší, no, tak já... To je těžký, jako Avengers Academy je moje srdcovka. A Runaways jsou super, ten první book od Vogna, nebo ne ten první book, ta první série od Vogna, ale myslím, že má smysl jí číst celou. Jo, že jako v NHMku to vyjde rozpůlen. Ale já si to nepamatuju, já jsem četl Runaways x let zpátky. Nemáš nějaké informace ohledně třetí série UKKčka? Nemá, myslím si, že nebude. Co říkáš na třetího Green Arrowa z Rebirthu? Ptá se Nirvan Frank. Zatím neříkám nic, nečet jsem ho, budu se ho muset nechat poslat k novému tomu superhrdinskému mixu. Jaký komiksy máš rád od Image? Ptá se Martin Shugi Sugar. No, já Image fakt jako nesleduju posledních pár let, jsem se přistihl, že vůbec nevím, co tam vychází, protože mě nebaví ty komiksy čistým stylem, že si přečtu book, kde je nedokončený příběh a pak musím jako x let čekat, než ta série dovychází. Jako mám rád Walking Dead, což je taková ta jako klučičí telenovela se zombíkama. To je furt super, miluju Chu, bavil mě Invincible od Kirkmana, ale to je takovej prostě Ultimate Spider-Man, jako úplně na Invincible nechápu ty nadšený reakce některých lidí. A nejlepší superhrdinský komiks, co jsem kdy četl, dospělý postavy, velký zvraty. Ne, je to Ultimate Spider-Man, je to o teenagerovi, co řeší teenagerovský problémy. Jako. A to, že tam někdo umře, v Ultimate Spider-Manovi taky občas někdo umře. Ale jako je to fajn. Mám rád Brubakeroviny, který dělá s Philipsem, tam jediný teda, co mě jako fakt jako se mě nelíbilo, bylo ty My Heroes, jinak super všechno od něho, ale to třeba to poslední Kill or Be Killed jsem ještě nečetl. Southern Bastards od Jasona Aarona jsou skvělý, když tak jako budu koukat do své police, tak tam skoro nic od Image nemám, jako Descender, ten mi přišel takový OK, pak tam je hlavně Vertigo, no. Takže ne, shame on me, jako Image sleduju minimálně. Máš hype na Endgame? Asi jo, jako chci jít na premiéru, fakt se na to těším. Strašně doufám, že ten film neskazí Miss Marvel, teda Captain Marvel, vzhledem k tomu, jak je OP. Protože tohle má být vyvrcholení té jedné velké éry toho MCUčka, takže chci, aby to byl film Thora, Kapitána Ameriky a Ironmana, a ne, aby to tam zachraňovala prostě Brie Larsonová, protože je žena a protože je OP, no. Ahoj Leny, máš nějaké velké výhledy v tomto roce? Výhledy? Jak to myslíš výhledy? Komiksové výhledy asi nemám. Z hlediska cestování bych jako rád strašně do Orlanda, kde se bude otvírat Star Wars část Disneylandu, ale nevím, jestli na to budou peníze. Jako šetřím, ale to Orlando je strašně drahý, ještě až když bych jel sám, tak je ubytování se sakra nevýhodný, takže nevím. Ale to je takový jako zbožný přáníčko Orlando. Zvažoval jsem i nějaký Comic-Con, ale tam je problém, že jako nemám takový příjem, abych si mohl vyhodit desítku za letenku, desítku za ubytování a jet si na, ne desítku za ubytování, tak pětku za ubytování a jet si na 3 dny na Comic-Con. Jo, protože on rozumně je v New Yorku, ale v New Yorku už jsem 2x byl a moc se mi tam nechce znovu a Diego je moc jako narvaný lidma a není ani tak o komiksech, takže to mě úplně jako netáhne. Jak to, že se ti nelíbil Venom, myšleno film? Protože to bylo strašně nudný, protože se tam první část toho filmu vůbec nic nestalo. Eddie Brock tam pobíhal a byl to parchant, protože četl své přítelkyni maily, což by jako neměl nikdy dělat. Potom teda dostane Venoma a místo toho, aby jsme koukali na Venoma, tak koukáme na Eddieho Brocka, který si povídá sám ze sebou a jako s drsňáckým hlasem. Jsem na to koukal ještě teda v dubingu, takže o to možná horší to bylo. A pak teda jako na koncu se změní ve Venoma a mýdí se s jiným jako symbiontem a je tam CGI bordel. Názor na Promised Neverland. Žádnej nemám, nečet jsem to. Jako dneska mají zrovna, když to natáčím slevy u Dobrovského, tak zvažuju, že bych si to šel koupit. Ale možná počkám na knihovnu, protože všichni taky říkali, jak je Fullmetal Alchemist super a mi to přišlo o ničem. Prostě už jsem z té mangy vyrostl,
Já jsem anime a mangu sledoval, když mi bylo tak jako 15. Tehdy jsem to strašně žral, bylo to super. Dneska, když koukám na takový ty jejich expresivní prostředky, které se tam využívají, to znamená ty kapičky, velký hlavy, to, že někdo dostane prostě jako pěstí a odletí do vzduchu, mě to přijde trapný, mě se to nelíbí. Jo? A štve mě ten jejich formát, kdy jako zatímco to, co je Amix schopnej v jednom sešitě jako odvyprávět na 20 stránkách, tak Japonec to roztáhne na celou tu knížku, jo, kdy kolikrát to ani není roztažený nějak dobře, aby pracoval s emocema. Jo. To třeba umí skvěle Stan Sakai, když má Usagiho, tak má tam třeba několik jenom stránek na to, aby nabudil atmosféru a tomu to žeru, ale ve spoustě jiných buků to nefunguje. Ale jako Promised Neverland hypují úplně všichni kolem mě, takže minimálně si to chci přečíst. Co si myslíš o Doom Patrol a Umbrella Academy, jak o komiksu, tak o seriálu? K seriálu jsem neviděl ani u jednoho a koukat na to neplánuju. Umbrella na oba díly najdeš videa na Bublinách, kdy má to je to vykrádačka X-Menu, co si budem povídat, má to docela dobrý čílený nápady, ale to provedení občas drhne a ta miňolovská v uvozovkách kresba se k tomu úplně nehodí. Jo, tak taky, je to věc, u které moc jako mě kroutím hlavou nad tím kultem, s kterým se to stalo a jak to spousta lidí strašně žere. Jo, a Doom Patrol, tam jsem četl prvních pár knížek od Morrisona a bavilo mě to. Je to správně divný, já mám rád Morrisona. Tomáš Zedník, jak jsi spokojený s tím novým formátem ty sám a už máš načtený NHMka? Tak, to je dotaz na ten nový formát, kdy jsem vzal hromadu superhrdinských komiksů a odvyprávěl v jednom videu. Jo, přišlo mi to v pohodě, odsejpalo to, lidem se to líbilo, takže asi v tom budu pokračovat, nominálně zkusím ještě ten jeden díl, kdy tam teda jako už bude těch komiksů míň, ale to nevadí. A načtený NHMka už skoro mám, ještě mi tady chybí Machine Man a ještě něco, ale většina už bude hotová. Četl jsi nějaký komiks s Ghost Riderem, případně jaký? Četl jsem ty, co vyšly v češtině od Ennise, ty se mi moc nelíbily. A pak jsem četl run od Arona, ten byl v pohodě. Ale jinak Ghost Rider nepatří mezi moje oblíbené postavy. Nejlepší superhrdinský seriál? Asi Daredevil. První řada byl super. Co se ti nelíbilo na Venomovi, to už jsem řešil. Na jaký omnibus se těšíš, to už jsem taky řešil. Co He-Man omnibus, bude v Howlu? Nebude. He-Mana, já jsem ho nikdy nesledoval, nemám důvod si kupovat cokoliv s ním. Nerdská knihovna se ptá, jestli bude někdy nějaká paní Roucová. No já doufám, že bude. Ale zatím není. Zatím jsem pro všechny diváčky a fanenky volný a přijímám pozvánky na rande v Brně. Četl jsi komiks Ultimátum, co na něj říkáš? Máš nějaký oblíbený alternativní vesmír od DCčka? Ultimátum jsem četl a je to hrozný shit. A oblíbený vesmír alternativní, a jich znám málo. Líbil se mi ten ze Skázy, jež postihla Gotham, ten Lovecraftovský. Ten byl fajn, protože mám rád Lovecrafta. Ale je to první, na který si teďka vzpomenu. Kdybych nad tím díl přemýšlel, možná se mě vybaví nějaký jiný. Teď jsem si vzpomněl na multiverzity, tam vlastně byla ta výborná verze Watchmenu, kterou psal Morrison, tak to doporučuji všema 10. A ještě se mi třeba hodně líbil Red Sun, ale tam je to spíš z hlediska toho příběhu, jinak ten z hlediska alternativní reality je to hrozně podobný našemu světu. Poslední dobou nejsi moc aktivní, co se děje, moc práce. Přesně tak, je hodně práce a už jsem dospěl do fáze, kdy mi to natáčení zas tak nebaví. Jel jsem Bubliny několik let tempem 3 videa týdně a ho jsem trošku jako vyhořel. Jak ty komiksy nemám kam dávat, tak dospívám k názoru, že vlastně nemusím mít všechno a nemusím točit video o každé blbině, takže toho jako omezuju a dostanu se k tomu ještě trošku víc na konci videa. Koupil si nějaký komiks z Hellboy Univerza, když byla sleva a dotisky? Koupil jsem si tu jedničku s tou super výroční limitovanou válkou, koupil jsem si Půlnoční cirkus, ale u toho jsem teda skřípal zubama, protože je to na poměr počet stran cena i po té slevě dost teda drahý. Jak začít číst Flashe? Restart se mi moc nelíbí. No, to ti moc neporadím, že Flashe jako nemám načtenýho. Pokud se ti nelíbí Restart ze znovuzrození, tak zkus se vrátit do nové 52, byť to je začátek toho Restartu, případně do nějakého jako slavného ranu předtím, což může být Mark Waid, což může být Jeb Jones, tak tam si třeba něco jako najdeš na Google. Kde začít, jakým sešitem. Koukáš na Arrowverse? Nekoukám. Ahoj, ale nemáš přibližnou představu o tom, kolik jsi investoval do komiksů. Žošmarja, nemám a nechci jí mít, to budou šílený peníze. Bych plakal, kdybych se to dozvěděl.
jak ti napadlo natáčet na YouTube? No, protože jsem četl hodně komiksů, že jo, bylo to ještě v době jako před komiksovýma kompletama, kde lidi tady o těch jako superhrdinských věcech jako prd věděli, byli odkázaní na těch pár sérií, který vyjde v češtině, já jsem četl v angličtině. A začal jsem o tom dělat jako přednášky, tehdy jako na Krvekony a na FFK a takový ty menší akce. Pak mně přišlo, že je škoda drbat se několik hodin s přednáškou, kterou uvidí nějakých 20 lidí. Tak jsem rozjel komiksový bubliny na Rádiu R, což bylo studentský rádio. A když jsem dostudoval a přemýšlel jsem, co s tím dál, tak jsem to logicky vzal a přenesl to na YouTube. A tak nějak jako to přirozeně vzniklo. Samozřejmě díky tomu má ten kanál jako spoustu chyb, který vznikly jako přechodem z toho rádia, ale s tím už nic nenadělám. No a tím se dostáváme ke konci. Takže díky, že jste koukali na tyhle ty Q&A a tím se dostáváme k tomu, co už jsem nakousl, a to je, že jako moc není čas na nějaký videa. Už jste si to všimli, vychází toho málo. Bohužel teďka toho bude i vycházet málo, potřebuji se dát od natáčení prostě pauzu. Neříkám, že jako bubliny končí úplně, občas se tady jako sem tam nějaký video objeví, ale nebude jich moc a pravidelné rubriky jako Q&A a jako Howl teďka úplně nebudou, jo. Bubliny se možná vrátí v plné síle, možná umřou úplně, kdo ví. Sem tam tady prostě ale něco bude. A mějte se fanfárově a komiksu zdar.